Takže tady dámy a pánové, já vás vítám u dnešního po dlouhé době velkého dobrého live streamu. Už dlouho moc nebylo, za co se omlouvám, jsem relaxoval, znáte to. A vítám vás opět u hry GTA 5 a opět je to zase u onlineu. A doufám, že se vám dnešní stream bude líbit, snad jo. Jsem bez trička, protože je strašný vedro. A budeme zde prostě dělat píčoviny GTAčku a podobně. Takže už rovnou. Jsem ve hře, nemusíme čekat, takže což je na pohodu, takže můžeme rovnou jít do akce. Tak, podíváme se, co se tady hodně změnilo. Takže, změnila se mi tady kancelář, u té doby, co jsem nestreamoval, tu jsem si kancelář vylepšil. Vylepšil tu kancelář. A jsem si přidal ještě tady to. Jsem tady neměl, myslím. Ale to jsem tam přidal teďka. A potom... No počkej, co to je, jo, takhle. Tak no, no tady to víte, tady to je prostě safe. No prostě, tady žádný peníze teďka nemám, ale nebojte, oni se naplní ty peníze. Tak, zavřeme to hezky a budu vám ukázat garáž. Pozor, garáž vám ukážu, už mám přeplněnou. Počkejte. Držte chvíli. Ej, zavři se. Zavři se, tak. Zavři se. Tak, dobrý. Pak to máme. Chvíli. Hop, tak. Si to tak. A tak. Jo, dobrý. Tak. Jo, dobrý stream jede. Dobrý. Trošku mi ti fail na začátek. Připojím se, OK. Jak čus, Tome, čus. Jo, čau. Čau, brácha. Tak, jdu vám ukázat tátu garáž. Když už jsme ve hře a nemusíme dlouho čekat, tak vám ukážu garáž, aspoň. Ukážu vám první garáž a pak druhou. Mám office, garáž 1, tak jdeme do garáž 1. A již tak sorka, že se mu přeříkávat, už dlouho se nestreamovala. Tady to je byl tady. Tady to je nečekaný stream, takže nevím, co tady budu říkat, takže prostě budu tady házet náhodný slova. A já jsem opět sám. Já jsem opět sám. A dobrý, takže to je aspoň v pohodě. Jo. To je v pohodě aspoň. Tak, tohle je moje garáž teda, jo. Máme tady první patro. Mám tady... Tady takhle trošku pomalinku projdu, abyste se mohli pokochat těma kárama, jaký mám. No, na začátek jako dobrý káry nemám, jo, ale... Ale tak víte co, mně to stačí na začátek. Mně to stačí na začátek, no. Tady mám skoro dvě stejné auta, skoro no, stejné barvy, no, ale tak co. Jsou pěkný. Akorát mají. Jo, teďka jsem si všiml, že mají stejnou barvu, skoro. Ne, skoro, oni mají úplně stejnou barvu. No, oni mají stejnou barvu, no. Chyba jsem vůl. No, proč dělám stejný barvy, já jsem kokos. Strašný jsem, no. Tak, první patro máme za náma. Jdeme do druhého patra. Tady máme druhé patro. A pozor, máme tady auto z gunrunningu. Tož se bude hodit, když někdo bude se mnou hrát, tak to můžeme využít. Tak, tady máme rychlou káru, krásnou. Potom tady mi ještě chybí nějaká kára, teďka nevím jaká. Potom tady máme z gunrunningu. Tady další auto. Tady zase chybí auta, tam je další auto. Čus, to mi čau. Čus, vítej. Vole, zase dneska. Dneska zase blbne hlas, ty jo. Strašný se mnou. Mutace zase ově, ty jo, úplně. A ty hlasivky to jde slyšet.
Tak to by bylo druhý patro, jdeme na třetí patro. Máme tu třetí patro a máme tu naše oblíbené, nebo spíš vaše, nebo i moje oblíbené Zentorno. To je starý, to musím přelakovat, ale nějak se mi do toho nechce, protože jsem línej jak veš, nebo jak prase. Potom tady máme krásný oranžový autík, oranžovo, oranžový žlutý autíčko. Potom tady máme krásný ohnivý bobrák. Potom tady máme nějakou červenou káru, úplně posranou, pak tady mám prostě, já jsem se nudil, no, tak já mám samý píčoviny v té garáži. Mám samý píčoviny v té garáži, tak co? No, tady jsem si se z retra auto udělal závodní auto. No a potom tady je taky vojen. No, nebudu zdržovat, ukážu vám ještě druhou garáž a pak budeme. A pak budeme něco dělat, ať tady nejste zbytečná, ať se nevidíte tady aspoň. Tak, jdeme na druhou garáž, dělej. Utíkej, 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 utíkej. Tak, ukážu vám druhou garáž a pak vezmu nějakou karvu. A pojďme se brát. No, tak to, co to? Stormy, co to? Tak, tady máme druhou garáž. Tady už se mi ty auto trošku nepovedly, protože na to už jsem trošku jakože mrdal. Na ty auta, takže prostě tady už to není moc pěkný ty auta, na to už jsem prcal, takže. Ale tady to je pěkný, to se mi hodně líbí, tady to. Potom tady mám tu zázračnou motorku. Potom tady další motorku. No tak počkejte, já si vezmu, no vezmeme si tady to auto, jdeme někam jet. Já musím, abych to slyšel taky. Chvíle ještě, si to musím tady zesílit. A neslyším zvuky ze hry. Ale dobrý, už to je slyšet, dobrý. Tak, to bychom měli. No, jdeme si tady tu krásnou kárku. Ježiš. Tak kam si vyrazíme? Jelikož jsme tady sami, takže můžeme něco podniknout. Co byste říkali? Něco podniknout, když už jsme tady sami? Teď Geta, už jsem Geta, Sáro. Jak ahoj, vítejte všichni, čau čau čau. Čus bráchu, čau čau Dominiku, čus čus čus. Vítejte všichni na tomto streamu, snad se vám bude líbit, to po dlouhé době. Už jsem zase pozapomněl, jak se streamuje a tak, takže. Jo, když tak jo, ale zatím ne, teďka si dám to. Rozehřívání, protože už jsem to dlouho nehrál GTAčko, tak si musím dát trošku jakoby rozehřátí. Tak a něco jsem chtěl udělat a už jsem to zapomněl. Co jsem to jenom chtěl udělat? Co jsem to chtěl udělat, co jsem to chtěl udělat, ale já si na to vzpomenu. Já si na to vzpomenu, počkejte, já si na to vzpomenu. Ty vole, no už mi to vypadlo, co jsem to chtěl, ty. No, vypadlo mi to, jo už vím, jo, dobrý, jdeme se podívat do. No, bych řekl do ammunition, ale prostě je do zbrojírny, no. Víte co, do zbrojírny prostě. Už tak omlouvám se za dnešní přeřeky a tak, ne. To se stává. Pošlu jen, ať klidně, klidně, Sáro. Tak, jsme tady sami, tak to musíme využít. Měl bych řídit pořádně. A pěkný zvuk to má. Dobrý drift. Tak, jsme tu. Stejně, musím uspořádat se. Au. Tak, proč si to tady klikám kurva, protože musím dát down. Tak, dobrý. Tak, jsme v Army Shopu.
A farmy shopu, takhle jsem to chtěl nazvat. No, takhle je to správný název. Tak, co tady máme novýho, počkej, co tady máme novýho? Podíváme se schválně, co tady máme novýho. No, starý, co pak ještě nemáme? Máme. To. A to nemáme, to si můžu koupit. Tak co pak dáme? Dáme si nějaký vylepšeníčko, dáme si žužovou třeba. Dáme si růžovoučkou a doplníme, jo, a to je plný. Tak si ještě, počkej, je tam růžová, jo. Počkej, je tam růžová. A necháme růžovou. Tak. Mušketa. A já tu se nebudu kupovat, to je zbytečný. Pojď tady mám ještě mušketu, no to si možná pořídím, ale nevím, uvidíme. Fire one cruncher! Oh shit, to sněháte prděl! Oh, fajně. Oh. Kdyby to tam koupit, oh. Oh, fajně. Hejta! Oh, fajně! Is there something in particular you're looking for? Hele, fajně. Tak to jsem netušil, že už to mám zpřístupněný. Tak co máme ještě zpřístupněný? Podíváme se schválně. SN pistol nechci. Taky nechci. Ty vole, jo. No, díky. Jeli zdraj. Háku, díky. Paně. Jdeme si zastřílat, jo. Firewall kanču. Jistý. Počkej, jak je to z první osoby? Ty vole. Toto lítá. Ale jdu si to ještě doplnit a pak budeme čekat na invite od Sáry. Ty, to je zábava. Jo, chci si doplnit tady to. Fireworks. Ještě tady se dá něco doplnit, no škoda nic. Ale tyjo, to jsem nevěděl, že už se mi to zpřístupnilo. No, dobrý. Tak už mi poslala. Invite. Ne, neposlala. Tak ještě počkáme, tak aspoň tady zablbneme chvíle, až pošle. O, no borej do sloupu, ty vole, no dobrý. Jedeme. První osoba. Jedeme si zadriftovat. Paně, dobrý, první drift dokonán. Jdeme na druhý. Ty vole, se to musím naučit, já to ještě pořádně neumím. Škoda, počkej, já si tam takhle. A to vypadá takhle, co když dávám drifty. No ještě moc drifty neumím dávat, no ale... Naučím se to! Oh shit. To nepovedlo. Sorry! To posílám ještě můj let, ještě ne. Dobrý, tak si to aspoň zajezdíme! Ty pičo! Nic. Nějak trošku se to sere, ne? A už vím, dostal jsem napad. Jedeme na loď. Jedeme na jachtu. Já na porál, no. Jak ne? Co to kurva? Ne, už jsem se poškrábal, no to je jedno. Prchala. Tak kde pak máme ten invite? O, už tak dlo. Dlouho nebudu a ty pečo jsou lagy. Ty pečo jsou lagy teďka, jak svým. Ty vole. Wow. Zadriftujeme, ne? Jau.
Ale pojede. Ty vole, to jsou levy, piče. Oh shit. Tak kde pak je ten invite? To prdá, jsem se mu sloupil. Koukám, jsem se mu sloupa. Oh, wow! Prostě pičovinky děláme. A je to. Tak, mám ji tady, jo. Prdele, chudák auto. To trpí nejvíc to auto, chudák. A tam už máme tu naši zač. Tyba, nechci dělat hodiny. Ne, nechci dělat hodiny. Schválně. Oh, dobrý, zbrzdilo mě to. Počkej, teď uděláme takhle, uděláme. Dobrý dopad. Au. Jdi na svůj jak toho, jestli připojím do hry, tak mě provedeš a já pak provedu tebe na svých těch. Třeba, klidně. Klidně. Wow, tak teďka jsem teď zaparkoval a jdu na svůj loďku, tamhle mám svůj loď. Asi poznám podle toho, že je červená. Poznám si podle toho, že jí mám červenou a že to mám vrtulníka. Jak mě dneska sere mezerník, tyjo. Asi bude rozbitý mezerník. Počkej, není nějak obraceně. Ne, není obraceně, já jsem k ní obraceně. Já jsem k ní obraceně, bohužel. Cože? Jo, je to málo. A už ji ani, jak jsem to dlouho nehrál, tak už ji ani nepoznávám tu loď. To je strašný se mnou. Ale, jo, ty jelby, je to má. Pa jinak by vlastně ta loď nebyla označena na mapě, no. A se radně, což je tam musím doplout. To je hodně. Tak tam doplujem, podíváme se po lodi, co se změnilo, co se nezměnilo. A nevím co pak. Tak. Pak si dáme asi... To prdela. Potom si asi dáme nějaký minihry. Tak jak to má LP, no, přesně. Počká! A i toho jsem si nevšiml, že to je takový dla. Dobrá barva. Tak, dobrý, co tady má? O, tady máme radio. To je pouštětači, nechci dostat copyright. O, máme vrtulník. Vrtulník krásnej. A, dobrý. Tak, tak, jak se to dělá? Jak se to dělá? Jak services? Jak defenses, friends, jak to je. Co to je? Ne, to jsem nechtěl. Jak se to dělá tady? Kde pak to je? Aha, to se asi nedá, počkej. Anti-aircraft is live. Tak počkej, já zkusím jít dovnitř a zkusím pozvat někoho. Hello. Tak snad už to půjde, ne, počkej. Počkej, ne, to není ono, počkej. Jak si tady pozývá do jachty? To mi řekněte. Pak tady můžu pozvat. Ale tam se muset přeletět. Přijet. Připlout. Asi musí připlout. Bá nevím totiž jak se to dělá, ještě s tím moc nevím. Jej. Inventory style. Vík, ne počkej, ne to ne. Pak to je hide options, ne improve, něco, ne highlight player. Ne voice chat, ne spawn location. Hmm.
Privět, já chtěl by. Já chci, kdyby se s... Pát. Musíte asi sem dojet, no. Musí... Musí ke mně doplout, no. Já jsem je chtěl pozvat, ale musí jsem doplout, no. Grab this, no, nasrat. Tak, už začíná být ráno. Tak kde pak máme jako dosti, počkej, počkej. Ej, aha, já tady nemůžu mít zbraně, tak nic. To je škoda, že tady nemůžu, nemůžu mít zbraně, škoda. Já zdravím ještě jednou všechny, vítejte na tomto streamu, na tomto kanále. Snad se vám tento stream bude líbit, snad jo, doufám, že jo, budu se snažit. A vítejte na streamu. Tak, čekáme než... Jo, tak tamhle už je kodasci. Tam už je náš kodasci. Na něj počkáme, tak to budeme vyhlížet, jo. Tak ještě počkáme na jednoho. Nebo spíš na jednu, ta dívka, nebo slečna. Tak. Když tu kodace, jo, dobrý. Tak Sána už se blíží s, s lítající motorkou, tak uvidíme. Sána už se blíží s lítací motorkou, tak snad si ji nezničí. Tak počkáme na ní ještě a pak se vrhneme někam na nějaký kraviny. Nebo tak nějak. Jde v tuhle chvíli nějak namodovat peníze. Hele, kámo. Vítej, čus čus, Marek Procházka, čus čus. Hele, kámo, nevím, kámo. Co si myslíte teďka? Ale jo, myslím, že jo. Myslím, že dá, ale nevím, nejsem si jistý teďka. Bůh ví. Ale jo, myslím, že ještě dá. Ale jistý si nejsem, jo. Jak čus čus. A kde pak ji máme tu slečnu? Kde pak ji máme? Tu tamhle už se řídí, už ji vidím, počkej. Já nevidím. Vidím jenom na mapě, ale nevidím ji normálně. Kde pak seš? Kde pak seš? Je to, že ty už jsi tady, jo? Je co? Kde? Jo, tamhle už pluje, už ji vidím. Tamhle už pluje. Krásně vidíme. Tak počkej, můžeme takhle přestat opírat. Tamhle je, počkej, tamhle. Tamhle. Je tady. Tak. Jo, musíme dolů. Jo. Tam, tady. Dáme heist, jo, můžeme třeba po prohlídce můžem. Tak počkejte, já vás tady invite, no. Já vás tady zkusím pozvat. Enter with... Tak, dobrý. Jdeme do naší jachty. Do naší, do mojí jachty, takhle. Tak, dobrý, už jste tady, tak se můžete porozlídnout. Po jachtě. Jako ze začátku nic moc, jo. Ale tak mně to stačí. Mně to vystačí tady ta loď. Tak se můžete když tak porozlídnout, já tady něco zatím udělám. Nebo spíš taky se porozlídnu, protože už jak dlouho jsem nehrál GTAčko, tak už
Tak už ani nevím, co mám všechno za vybavení, takže to musím znovu zorientovat, no. A škoda, že tady nemůžu to. No to je. Že tady nemůžu střílet, no. To je škoda, ale to nevadí. Mám ještě, no, ještě hodně penízku. Didi, čau čau, kámo, čau čau. Čau, vítej v streamu. Brácha. Vítej v streamu, čau. Teďka jsem zase všichni, co tam psal. Dáme nějaký hajz za hodně peněz, mám jen... Ok! Dáme. Dáme nějaký hajz. Ale já se akorát musím vyzbrojit, ne, že jo? Akorát, počkej, takže... Travel transport, tak počkej. Děláme se tady třeba. Aha, tady můžem. Škoda, nevadí. Spoty nemám ještě za auto. No ne, nebudu si nic kupovat. Zbytečný. Mám za víc, jo, klidně založ a klidně to. Klidně pozmi. Rád pomůžu v hajstech. Rád klidně pomůžu. Pokud to chceš, no. A když tak to můžeš založit, já si tady zatím lehnu a uvidí se. Když tak to založ a asi tady zatím odpočinu. Jo, to je tetování všude, tyjo. Proděravěný kaloty. Celý jo. Tak dobrý. Tak to je. Odpočinek. Odpočinek musí být. Nebo nevidíte. Jo. Hup. Počkej, protáhnem se. Než to založí, tak bude půlnoc. Než to on založí. Jo. Tak bude půlnoc. A zase zjíváme kokos. Počkej, co se děje? A už nás pozývá, počkej. Počkej. Jo, koda si, počkej, jo, to je on, to je on. Dobrý. Jsem se co to je. Dobrý, tak. Máme tu hajstík, takže jdeme na něj. Akorát. Jo, už jen co si vezmu za tu korumu, jo. On tu korumu, to už dobrý. Purchase all ammo, purchase heavy armor, to všechno. Kdyby nám ještě jeden, tak někoho přizvěte. Nebo já zkusím přizvat, jestli mám nějaký kámoše. Online ne, kromě vás. A, ah, Martixe. Tak, jo, Martixe, dobrý. Tak musí se někdo připojit, no. Uvidíme. Nebo pokud kdo byste chtěli a jste tu a máte getáčko, tak se můžete, teďka máte šanci se k nám přidat. Takže máte šanci se přidat do hajstu, takže neváhejte a zkuste se připojit. Zbývá nám poslední člověk, tak když tak, můžete někdo připojit, pokud chcete s náma zakalit. A pojedeme dále. Nebo spíš. Pokud se někdo nepřipojí, tak dám Alfram Currency, že na
Nějaký náhodný kolem dotčí se připojí. Máte šanci, tak ji nepromarněte a zkuste se připojit. Kdo chce teda, jo, kdo chce. Nenutím vás, jo. Musíte hrát. Ještě tak chvíli počkám. Nebo spíš počkáme. Je tam tři. Tak uvidíme. Na co někdo připojí už. Filip CZ čuču čau chlapé ču čau. Čau. Čau čau. Já už se musím naučit zdravit, co se já dělám takhle. No nevadí, dáme náhodného člověka, no. Ale from Corencision. From Corencision. Aha. Takže ale from Corencision. Tak. Čus čus, Filipe. Tyhle pes přišel. Tak dáme nějaký náhodně. No nějakýho náhodnýho. Kolem jdoucího. Alfrom Kurenci, že jen dělej. No invite this and what. To jsme tady jenom tři, jo. OMG. Hej, pojď, to si děláš prdel, že nikdo nehraje GTAčko teďka. To si... Cože? To jako nikdo nehraje GTAčko. Jako nikdo nehraje GTAčko, to si děláte prdel. Tyvo. Čus, Fantome, čau. Už jsem tu dlouho nebyl. Nevadí, kámo. Víc, už dlouho stream nebyl, takže tak co. Máš to stejný, tak co? Ještě malé vlastnou ty neuvidíš, já 102. Dáš moderátora, uvidím, hele, kámo. Možná jo, ale ty si to zasloužíš. Ale uvidím, no ještě. Ale neboj, možná přistane, ale nečekaně, nebudu to říkat. Uvidíš, když tak. Nech se překvapit. Normálně dobí. Hej, to si já to prdel, že nikdo nehraje GTAčko, vole. Tady budeme čekat půl hodiny. Kdo má GTAčko na streamu, tak když tak... Máte šanci se připojit k nám. Bývá nám jeden poslední člověk, tak když tak se můžete připojit, máte šanci. Neotálejte, přidejte si mě do přátel a můžete se připojit k nám. Bývá nám ještě jeden poslední člověk a lidi asi nechtějí hrát ajsty dneska. Dneska jsou asi nějaký divný. Asi je to nebaví. Ale, dobrý. Mihajlo Dim. Je to Čech, nebo? A jo, uvidíme. No, tak dobrý, tak. Tak už máme. Háče poslední a dobrý. Což je úplně na pohodu. Chceš tam někoho postavit, mi kámo, šlem? Pozdě, kámo. Ale když tak, příště možná. A jak i Taneru mám permanentní ban. Aha, no ty vole. Jsi cheatoval, ne kámo? No vlastně ho ty cheatoval. Jo, kámo. To je škoda, ale. A dobrý, jak to přeskočit, ale tohle asi přeskočit nejde. Musíme to konečně to. Anyway, now I'm told they put a price on the professor's head, so we gotta move. Now, is that clear? Can we get going? Alright? And remember, the professor's paying you, not me. Not me at all. So keep him alive. Nikdo bez odběr, jinak máš jde mě sub to ne, okej, okej. Už čus. Jár hraje čučál, vítej. A díky ta, no, když ho dáš. Tak.
Já jsem to Demolition, jo. To je co, sakra. Já nechci být Demolition. Já chci být... Ok. Já chci být... Ne. Budu Demolition radši. Suredy. Já Suredy, kámo. Tak 370. Tak. Ještě posledně. Sára musí být. Bylo to vydáš málo, jo? Chudák. Bylo to vydá málo. Chudák. O co jsem přišel o nic zatím, kámo? Teďka jdeme hrát. Heist první, takže to vidí. Tak kde pak máme? Tady Rusné, turismo, ne, to na to, ne, ježiš, tady je tolik aut. Kurma Armored, tak. Outfit, jo, počkej. A myslím nějaký rebelský outfit, jo. A tady to je krásný, ready to play, ale se nám je tuší. Idartex, čau čau kámo, vítej, koukám, že jsi tu novej, čau čau, vítej na tomto kanále, na tomto streamu, snad se ti budu líbit. Oh yeah! Once the bus is secure, Demolitions is driving it to Sandy Shores, the pilot's going to LSIA. Prděle, to je like, kurva, to pak to byl, díky moc za odběr kámo, nebo, kdo to byl. Fuj, mě vylikat. Au. Vítej, vítej. To pak to bylo. Já se podívám. Se podívám, jo, počkej, já se podívám. Se jenom rychle podívám. Fuj, takový šoký, kurva. Tak díky moc, počkej, hnedka se podíváme. Pokud se to tam načte, pokud se to nesekne. Fuj. Já jsem to byl, sorry. Jo, tak to, tak dík za odběr. A dík za velikání. Tak. A teďka se to nějak laguje. Jo, jedem. Fuj, takový šoky, kurva. Au, tam si peč, kriutovku. Sere, už na týhle ne. Tak dík, no. Tak díky za velikání. No jinak... do piče. Něco mě vyhodilo. Dobrý, už je to páně. Jinak... starý odběratelé si mohli všimnout, že... u těch odběrů, když někdo dá, tak jsem změnil... toho panáka na SpongeBoba, takže... je to víc... víc cool. Teďka nevím, kam to jedu. Jo, prison boss, aha. Tak to počkej. Tak to jedem. Chceš ještě zbombu? Ne, kámo, to ne. Nechci dva odběry. Stačí jeden. Stačí jeden. Ale díky moc. Moc si to vážím. Fuj, ale. Šoky. Prašný. No, když grafika... No, grafika trošku pokulhává, kurva. Kurva jedna. Dnes tu není ani jeden moderátor, no. Všichni chrápou už. Tak, je večer, tak já se nedivím. Víš, prdele, už se musím naučit řídit, počkejte, se musím usadit. Musíš mít dva, ne, nemusím mít dva. Nemusím mít dva. Hop. Pr... No, už buč mě tam na monitor, už nebuč mě do mobilu, musím koukat na monitor. Jo, to je to, jo, to už jsem hrál, to už jsem hrál. Dobrý, easy.
To je easy. No. Easy. A jako teďka vlastně my ho ukradneme a musíme ho zničit, takže což je. Max player, už máš dva, což je. Ok, no. Což je. Prej, už máš dva. Neděs mě. Prej, už máš dva. Neděs mě, sakra. Seleknu. Už mi dáš. Jo! No, vlastně dobrý, to nevadí, že ho zničím. Doufám, že si s tebou někdy budu moct zahrát nejdřív 29.7. Jo, zahrát nejdřív. 29.7. mám vám, což já. Jo, do 20. Do 29.7. máš ban, jo, nebo dostaneš ban. Jsem teďka nepochopil trošku. Ty vole, drifty, pojďte, pojďte už drifting! Ty vole. Drifting! Stejně ho zničíme, takže ho zničíme ještě nic. Tak vítám všechny nové příchozí, díky moc za odběry. Moc si to vážím. A dítějte na tomto kanále, na tomto streamu, no, snažím se bavit lidi a někteří to prostě nepochopí a prostě budou hejtovat, no. Jako víte co. Já se zítra má, seru. Mám ban do 28.7, ale 21.7.2.0. Aha, tak to jo. No tak 29. si dáme hru. Možná, pokud tady budu, jo, takže pokud tady nebudu, tak to je smůla. Tak jo, musím nastavit na tyhle. Jedeš nedovolenou, tak to no. No, jsou prázdniny, tak si je musíte užívat, no. Asi je taky užívám. Asi je taky užívám ty prázdniny. Na plný koule. Máš Skype? Mám. To není v popisku. No, mám Skype, máš ho v popisku. Když tak Tomas teďka tady má, jo, když tak. Mě můžeš přidat na Skypeu a někdy popicáme třeba. Jo. Ahoj Verčo, čau. Velčo. Tak jo, oni už tady střílají, dobrý. Jo, jaká promáčkina. Tak dobrý, teďka se budu chvilku věnovat řízení. No vlastně, teď vlastně já můžu na obora. Já můžu borat vlastně, takže stejně jako s ničím, takže... Ale ne, až zase tak moc. Jo, převrat. Převrat si, kurva. Kurva, převrat se. Zrám to, převrat se. To je. Dělej! Ty pičo jedna. Dělej! Jo, on už vyletěl a už je to prvé. No jak se máš, jo, co tam fajn, užívám si prázdně, jak se tady. Co ty Verčo? Mě to... Mě tě to nevěde, ale si mě prostě přidej Ortus, jo, když tak si tě přidám. Po streamu, pokud nezapomenu. Jo, ale oni už tady půjdu na ti stříjačky. Stíhačky, ty a já teprve tam pojedu. Dobrý, zatím žádná stíhačka na pohodu. Zatím to stíhám na pohodu. Je pak to je to místo zasraný. No, tady. Dobrý. No, dobrý. Dělej. Tak, fajné. Tak, je pak to máme. Tak, jup. Jdeme. Krás. Dobrý, to je zničený a jdeme. Jdeme pro letadlo. Čus Arabi, čau, vítej, čus chlape, čau. Čus. Tak počkejte, asi připravím takhle zbraně a přepadneme. To doufám, že po něm nepoletí ta stíhačka, ty vole. Tady si dalo, tak to je vajzlo. Protože já pilotovat neumím, jo, se přiznám. Pilotovat neumím, jo, takže. Když tak mě, suďte, že budu pilotovat, protože.
Si to chystáme. To prdele, ale netrefím. Tipni. Dobrý. A jdeme si pro... No jdeme, spíš... Jdeme pro vrtulníka, jdeme sejmout. Jo, počkej, tamhle. Dělej. Ty vole, já jsem si nezavřel dveře. Zavři se, zavři. A je dobrý. Počkej. Počkej, dělej se mi to! Co tu je za... Jo, pojď. Pojď mi. Pojď mi, vole, sejmu. Píčkej, vole. Ty vole, těsně. Ty vole, jo, hezky. Oho, fajně. Jdeme dál. Sejmu. Tak kde pak máme další? Počkej, kde pak máme další? Kde pak máme dalšího hajzla? Tak ukáž se ty hajzla. Pak je ta stíhačka, kde je? Kde jsi ty kurva jedna? Někde lítáš, ne ty kurva. Oh, jeden dislike, fajně. Asi se někomu nelíbí můj ksicht. Nebo moje hraní. Počkej, kde pak jsi? Tamhle jsem tě viděl, ty sráči. Sorry, že jsem zprostý, jo. Čož to je, pako? Takže dement. Voj, jo, takový blbečka. Tak já si mu první stíhačku jdu na druhou a on zrovna zebne. Tak co to je, ty vole? Dáme restart. Odejde ne, ty vole. Je normální. To je... Odejdeš. To je srap, ty vole. To je srap toto. Proč jsi včera nebyl kuřena? Protože jsem neměl čas. Víš? Neměl jsem čas. Proto jsem tam nebyl. Jinak bych tam byl, ale jsem zrovna neměl čas, no. Jsem musel to někam jít a byl jsem tam dlouho. Ondra Echler, čau čau kámo, vítej na tomto kanále, na tomto streamu, snad se ti stream bude líbit, snad jo. Pokud jo, můžeš se nechat like, po případě odběr, ale to je jenom na tobě. Ještě jednou vítej na tomto streamu a dám tě jednou a snad se ti to bude líbit a čus. Ale to zní jako kdybych se loučil teda. Vaši. No tak musíte založit znova. Nebo spíš koda chce, aby založil znova. Že mě někdo nezabije teďka. Nebo že bych šel... Ale... Aha, škoda, jsem byla smutná, že jsi tam vybral. Jo, no. Hod někdy to nestíhá, no. A někdy to má tak nevídaný, že o tom ani nevím. Do kolika bude stream? Heleď kámo, nevím. Kolik je? Bude 10. 10, 1, 2. No, si tak nějak do jedný, do dvou. Uvidíme. Uvidíme, jak budu navenej. No, asi do jedný nebo do dvou, no, uvidíme. Ale počítal bych tak nějak do dvou, no. Asi. Asi přiknu, vydržte. Tady je co dráží, já si za chvíli přiknu, kurva. Víš, tak se lekně tady, že si přiknu. Tak, už tady vidím, že tady máme. Máme. Frienda. Máme tady frienda, kde pak máme friendíka. Kde pak je ten friends? Aha, tady.
No, ne v bunkru. Tak když má v Niko neviděný, tak tak co čekáš? No, čekám, že to bude nevídaný. Ono to zrovna nevídaný bylo. A tak jako víš co. A jdeme na nějaký heist. A jdu založit nějaký heist, počkej, jak se to dělá. Tady jsem to už zkoumal, jak se, počkej, někdo pozývá někam? A, tady jsem to někde zkoumal a... Vojdi už, něču na to. Setting, ne, počkej, jo, počkej, settings, ne, počkej, ne, to dělám blbě, počkej, online takhle. A zítra bude stream, jasně. Jo, teda, ne, jasně, ale, počkej, zítra je co? Dneska je čtvrtek. Dneska vůbec, dneska je čtvrtek. Jo, dneska je čtvrtek. Zítra pátek. Jo, to by měl být. Když tak uvidím. Já to vám události, tak uvidíš. Tak a něco jsem tady chtěl. Jo, už vím, co jsem to chtěl. Options. Ne, to ne, leave, ne, join, počkej, jobs. Play job. My jobs. Aha, počkej. To jo, tak ne, tak. Počkej. Quick job, ne. Kurá, jak se to dělá? O, už nevím, co to chci tady vůbec. Udělat deadline, no právě se o to pokouším. Ty vole, já jsem pán nula v tady tom. Settings? Ne, počkej. Settings, to je asi píčovina. Store, to je taky píčovina. Stats, počkej. Ne, to je píčovina. Píčovina. Tak ahoj, už půjdu, musím. Čau. Ahoj. Jdu pořít s kamarádkou. No vidíš to. No tady máme už deadline dobrý. A počkej, no. No. Nic. Je, já jsem v hůru, já jsem na blbě. Já kliknu blbě. Já jsem kliknul blbě, to jsem nechtěl, tady to jsem chtěl. No, tady to jsem chtěl. Tak si to užij. No, tady to jsem chtěl. Deadline pěkně. Tak už se to načítal. Snad mě to k ní připojí. Pořád usadit. Op. Loading. Pořád se to loaduje. To je špatné, to se loaduje. Půl hodině. Protáhneme se. Protáhneme se. Zním jak duch teďka, ty vole. A pořád se to načítá, pořád se to načítá. S tím asi něco bude. Asi jsem to nějak posral. The yacht is now protected from aerial attacks. No co bylo? No tak OK, tak znova. Tak já se připojím rovnou přes ní.
Social... Ne, to jsem nechtěl. Počkej, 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 co to je Game & Lights? To jako asi to nechci. Stats, ne, počkej, social... Crew invites... Dutch crew to nechci. Počkej, to jsem... načtí se, ty vole, to je pomalý. Aha, Sara je tady. Jo, Sara je tady zrovna. Na Kodasci je tady Sara, tady není. Já taky Sara, tady. No nejsou tady obě dvě. My jsme na Velké Americe se jít kopat a na Karšejově, že? Jakože, cože? Napiš to znova. Nepochopil. Jak čus Filipe, čau čau. Filip Novák, čau. Pravopis. Jo. Jo, tady, co jsem to chtěl, jo. Online. Pojď to je. Jak to tam psal? Jobs, počkej, online. Jobs. Play job. Recently played. Jo, takhle se děje. Zdarec, čuču, Stomrix, čau, vítej. Vítej na tomto kanále, na tomto streamu, snad se ti bude líbit, snad jo. Doufám, že jo. Koukám, že jsi tady novej, tak vítej. A uživej si stream. Tak, a tady, capture, last team standing, push, tank survival, počkej. Adversary mod, že jo. Ne, počkej, počkej, počkej. A takhle se to dělá. Takhle se to dělá, počkej, versus, no mission, last team standing, class versus class. Aha, tak počkej, dáme. Dáme, počkej, dáme tady to, že by, aha, počkej, počkej. Nedy Rockstar Creed, aha, tak to jo, tak počkej. Tak Rockstar Created, jo, takhle, jo, dobrý, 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 dobrý. Už tam dobrý, dobrý, díky, díky. Já jsem Vítěz, čau, kámo, čau, vítej na tomto kanále, na tomto streamu, snad se ti to bude líbit. Doufám, že jo, a užívej si pohodku dnešní večer, užívej si, prostě užívej si a tak dále. Já nevím, co tady mám mít, no, prostě, užívej si, kámo. Au. Jo, počkej. Jo, adversary mod, jo, jo, už vím, vím, vím. Tak, to má být deadline 2, jo, počkej. Takže deadline, jo, počkej. Pak to máme. Deadline. Deadline 2. Deadline 2. Tak. A dobrý, už tu zakládám. No aktiva... Jasně. A tak nic. Tak něco najdem, no nevadí. Něco najdeme. Nějak kdo ještě neví, tak nemám monitor, tak čučím do mobilu, tak když tak... Se nedivte, že dělám tak už vždycky. Ty. Takový ty záškuby dolů, ale se koukám na chat. Píše tak. My friend, friend list. Počkej, je to deadline, že jo? Ne. Tak hraju sám. Hraješ ty je tvé, jestli ho bych měl s tím někdy zahrát. Hele, kámo, hrál jsem. Já jsem Team Fortress, ale teďka bohužel nemám Steam, takže
Je to v prdeli. Ale hrál jsem, no, ale teďka už bohužel nemůžu. Už bohužel nemůžu. Čus, Pavle, čup, čau. Čau. Teďka bohužel už nemůžu, no. No počkej, deadline, jo. O. Oh. Take out the enemy players. New weapon RPG. Dobrý, RPGčko. Jde se ještě jajzla. Fitness. První fail. Počkej, to je nekonečnou zbraní. No si jo. Oh shit. Jde se ještě jajzla. Prdele, se sám odpráškne. Já jsem ho dal. Budu mít možná GTA 5 PC super, kámo. Vím, že to je minihra, jiná minihra, ale za to je můžu. Ne, tak víš co, tak já za to je můžu. To mě baví. To mě baví toto. Tak pojď. Pojď, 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 pojď. Tam. Oh shit. Tak zdrá, ne? Ty vole, to je už tam minihra. Ty vole, jak jsem ho minul. Opič. Teďka já jsem mu udělat chybu, ty vole. No, netrefím, no, dobrý, no. Já, on mě odpálil. Ještě k tomu střelit. Přijde si mě, pak alespoň na Skype, jo, přidám, přidám. To se neboj, Skype mám, tým nemám, protože nějaký zmrt ukrát, ale Skype mám naštěstí, takže přidám. Kde pak jsi ty sračko? Piče! Piče, jsem se zlekl! Piče, to máš, va! Díva, už to zase. On je tady zezadu. Tak party, ajzle. Aaaa, on je tam. Pojď vystrč rušky. Woohoo! Minigun. Mě baví tady ta mini. Tak pojď, vole. Hej, tak to je fajn. Na mě nemáš ty kundo. Nebudu prostý. Co když teďka nebudu číst chat, ale musím se soustředit. Já si ho strašně dávám, tyho chudáka. Já jdu, čus. Jdu spát, ale zítra přijdu, ok, čau. Čau pás, Pavel Res, čau. Vyhrál jsem. Kontumační výhra. Čábas. Kontumační výhra. Vyhrál jsem jen 5000. Nic moc. On to rývnul. Srap to rývnul.
byl sráb, já jsem byl sráb. Já jsem používal větší zbraně. Máme si like. A dáme si mod. Ten nikdo nemáme. Hop. Kontumační výhra. To se mi líbí. Tak, kolik extrémů na hodinu, hodinu. Hop. Tak, budeme se čekat, než se načte online. Dobrá doba. No, zkusím se připojit na někoho jiného, ať nemusíme čekat. Připojíme se... na někoho. Nebo na Marty, jo? No. To se radši počkám chvíli. Jak je, jo, celkem fajn, kámo, celkem fajn. Akorát tady se to trošku jebe. Jebe se to. Okej, ono to nefunguje. Nízký výstup obrazu, ty vole, jako obvykle. No to je. Prco měl tu. Tak já už se přesně někoho připojím, protože já tady čekat nebudu, ty vole. Zvláštní s tím. Připojíme se na Kodasio, tak chtěl se mnou hrát, tak se připojíme na Kodasio. Danny home, čau čau, vítej. Vítej na tomto kanále, na tomto streamu. Doufám, že se ti bude líbit, snad jo. Můžete nechat like, případně odběr a už si tady nebudu opakovat. Jak je? Ty vole, druhá otázka. Jo, fajn. Mám se fajně. Mám se fajnově, užíváme si prázdniny. To jak si užíváte prázdniny, Joši? A dámy, pokud tady jsou nějaký dámy. Ej, ale už krucina, co se to děje? Nějak se to nechce připojit. Stream se mi líbí, prázdniny OK. Já taky OK. Co já taky užívám. Na plný koule. No i když moc nevypadá, ale tak co? Ty vole, už se načteš. Ty vole, to je taková vždycky doba. Je taková doba vždycky. Ty vole, jsem připojil na někoho jiného asi. Nebo já nevím to. Vaj, co se to stalo zase? Ať se připojíme na Marty, ono. A vlastně jak to bude čekat zase půl hodiny, ty vole. Tohle na to mi vždycky nesnáším. Půl hodiny musíte čekat, než vás to někam přepojí, ty vole. Mě něco mělo už udělat, ty vole. To je už dělat. Ne, ale už ty vole. Neříkej, že budu muset restartovat GTAčku. Pokud jo, tak to mě sere. Ne, ale už fakt, už si děláte prdel za mě.
Hrál jsi jiný díl GTA? Mimo s, na streamu ne. No vlastně počkej. Ne, na streamu ne, ale mimo stream jo. Jako například GTA San Andreas a GTA 4. Jo, to asi fakt budu muset lívnout, tyhle. Okay, zprávy. Třeba, no, budu to muset restartovat, no, tak zase vidíte černou obrazovku, no. Máme quick game. No, tak disconnecting from GTA Online. A musíme se připojit znovu, tyhle. Tak mezi tím, místo té černoty vám tam dám můj ksicht. Tak mám ksicht. Ale není moc pěkný, ale tak co. Než naběhne to getáčko, tak aspoň ať uvidíte můj ksicht. Tady. Tak kdy pak máme getáčko? Díváme se. Tady. No, tak pak to máme, Grand Theft Auto 5, tak to máme. A jakož by se to mělo načítat. San Andreas hrál taky, minulý týden jsem otevřel město San Fierro, no vidíš. A už to nehraju, protože na tady tý, na tady to počítači už to mám blbou grafiku. Takže spíš teďka GTA 5, no. Hraju teďka. To si až protože se zapne. A ah, zapne. Tak akorát jíst. Že jsem to zapal, jakože místo ksichtu tak chci jako hru. Dělej. Jisté. Dáš mi odběr? Nedám ti odběr, když tam napíšeš dobře. Počkej, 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 co se to děje, kurva. Aha. Proč kurva teď? Nebo počkej, on se to načítá, tak uvidíme. Oh, fuj, dobrý. Ty vole, už jsem stále kurva. Tak počkejte, zase zmenším tu kameru. Obnovit to jako tak. Tak, dobrý. A jdeme do hry. Fuj, kurva, už jsem stále, takže že se mi seknu počítač, ty vole. Bych se docela sral. Bych se docela sral, kdyby to nešlo, ty vole. Přihlásil jsem odběr, díky, díky moc. Moc se tam dík. Jsi cool? Tak teďka musíme počkat, jestli to načte tu GTAčku, ty vole. To jsem zrovna nechtěl, ale musíme, no. Musíme počkat. Dáš někdy Friday the 13th game? Až ji budu mít, tak jo. Nebo pokud je ke stažení, tak klidně můžeš poslat link, já si to stáhnu a za streamu třeba. Pokud chcete. Pokud chcete, tam půjde mi to.
Klidně. Klidně, klidně, klidně. Kurva, proč je tam černotá, kurva? No, tu máme černou obrazovku, to. Tak to bude trvat s druhým více jak po hodiny. Jestli jo, tak super. Nevím, uvidíme. Možná počkej 22. Buď to do půlnoci nebo do jedný. Uvidím. Uvidíme, uvidíme, kolik vás tady zbyde. A pokud se rozjede GTA 5. A Filipe, nespamuj tady. Já už jsem ti odpovídal na to. Musí to mi vysvětlit, kurva, proč je tam černá obrazovka, kurva. O, oh, už se to načetlo, o, oh, o, oh, o. Oh. Počkej. Tak, kdyby už se to načetlo, konečně. Tak, fajně. A oh, konečně už jde vidět obrazovka. Boban 33. Kalba, no. Kalba jak hovado. Nuda, tak se na to nedívej. Panda hraje. Bot, to seš. Panda hraje, no. Máš pilot byl. Porte, jo, vyviním se. A prdělal jsem se trefil vedle. Op. Tak, jsme opět ve hře a jsme na mý lodi krásný. Hello, sir. Nazdar. Co chci přeměnat na dogi? Nevidíš, tak se přeměnuj. Tak, jdeme se připojit do nějaký minihry. Minihra Downright. A tak čo. A chci na nějaký heist chci. Už bych nějaký založil. Ne, můžu ještě. The crew is so well trained, you wouldn't even know they were here. I say this yacht is worth every dollar, but then they're not my dollars. Jo, to mi to probliká. Heist, jo, dobrý. Tak si, to je krásný výhled, ale. Hele, máme tady heistík, takže můžeme pomoct tomu Ušenkovi. Backouky, no, no, tak asi píše na mobil, ne? Nebo na počítači seš? Danny? Na počítači nebo na mobilu? Ale na mobilu to bych bral, že se překlepal. Dobrý, tak jsme tady všichni dobrý. Tak jdeme nějakému týpkovi pomoct zajistem, no. Bekovi. Meow.
Got a bit of a problem. Some asshole got wind of what we're up to. Apparently killing a guy's closest associate puts a bit of a spotlight on him. Anyway, now I'm told they put a price on the professor's head, so we gotta move. Now, can we get going? Alright. And remember, professor's paying you, not me. Not me at all. So keep him alive. Based on this inmate transfer schedule, Bolingbroke are expecting a new arrival. One of you is going to intercept the transport, make sure it doesn't get there. Two of you are going to be taking our prison bus and making your way into the facility in its place. You'll be playing inmate and guard. Stay in character as long as it's useful. Then make your way to the rooftops. I'll get on the radio and give you a path to the prof. Meanwhile, the pilot will have picked up the plane and be waiting on the evac in the air. Już tu zaczyna. Prison and torching it somewhere. After that, it's just a matter of getting your guy out of the clink and getting him onto the plane. Everyone flies out of there except for the bus. Professor Reshkovsky takes control of the plane. The three of you on board. The professor's out of U.S. airspace and reunited with his precious car. Simple. Zdziałam przeskoczyć, kurwa. Tak, dobra. Tak, co mnie dasz, kawo? Nie dasz prison officer, jo. Nie tweetu, okej? Okay? Jestem prison officer, jo. Chyba to będzie ciężki, kurwa. To będzie ciężki. Hrát za vězně, ty vole, to bude těžký. No, pokusím se to jen posrat. Pokusím se jim to jen posrat. Kuruma Armored Yasan. To mi kdyby další stream zítra, možná. Pokud to stihnu zítra, zítra bych dal zase. Po dlouhý době. Uvidím, no, ale zítra by měl být. Nějak na odpoledne, uvidíme. No, spíš uvidím takhle. A odpoledne by měl být, no. Tak, pojďte uši. Počkej, cože? Já jsem měl být... Aha, já jsem vů. Už myslím, že jsem vězeň a jsem prison officer. No počkej, ti to musím povolit, kámo. Vehicles. Everyone. Jelej, pojď. Transporter, officer, you're the ground team. To start with, you'll collect our bus from the junkyard in Sandy Shores. Demolitions, you're the perimeter team. You'll be hijacking the inbound Bolingbroke transport. The pilot's going to LSIA. And me? I'm gonna put up some smoke in a nice crowded public place. No, to... We've given everyone a pistol and a special carbine, so there's no fighting over who's the favorite. Ground team, when you get to the bus, the officer's driving, the transporter's in the back. Znam furt zuci počítač. Tady zuci počítač. Protože já mám netka jakoby pod sebou. Tak proto to tak zuci. A ne, nejsou to ani včely, ani vosy. Víte co, vezmeme to trošku terénem, i když nemáme terénní auto, ale vezmeme to terénem. Oh, čím to prvěl? Oh, wow, oh, drift. Tomu se říká terén. Oh, shit. Máš psa? Já ne, já nemám psa. Nemám, bohužel. Ale budu si pořizovat, to vidím ještě. Drifting! Ty vole, hodiny! Další hodiny. Další hodiny, ty vole. Jump! Jedem dál. Ty vole, tady končí cesta, ne? Pic! Jedem. Drifting! Hodiny! Drift! Hodiny! Drift!
Hodiny. Ježiš, to stříhám, hodiny. Drift, hodiny, skok. Ježiš, potočka, kotol. Ježiš, mara. No, už jsem nastřešen. Bože, no, jsem nastavenější, teďka je pryč. Niu. Niu. Dobrý skokan. Ty vole, to mu dřív než těho ši, čus. Ale něco, muzika. Jde patra. Sejmu. Hodiny. Skok, hodiny. Počkej, počkej. Pak seš ty, hajzle. Vydáme si ten konec a jde. No. Jo, už pěnové, ale ne, poškozené, dobrý. Počkej, jde pak si ještě jezdí, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Au, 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 au. Aha, tady není, hajdu. Au. Ty vás. Jak pán vola. Jaký pičus to post? A? What the fuck? Jak jsem doma? Počkej, teďka nevím, co tam bylo napsané, jestli jsem tam byl napsaný já. Nebo von. A to jsem nepokazil já, ne. To nepokazil já. To pokazil... No, Prisoner, to pokazil on, dobrý, už si to pamatuju. To není vězení. No, teďka už je, no, momentálně. Jakoby. Teďka už je. Tak, čus, farm. Farmáři. Ground team, when you get to the bus, the officer's driving, the transporter's in the back playing inmate. Perimeter team do their job, you'll go in and place the scheduled bus. No one will know the difference. This operation's burnt if you attract police attention, so keep your heads down. Got it? Okay, get to work. Naklání. Můžu driftovat, ne? Počkej, máme zbraně. A, dobrý. Ne, full. Ne, plní. No, počkej. A nějak nepustíš, tak já to prohlásím. Tak, dobrý. Park inside the prison. Okay. Just one, huh? No, my den? No, jenom jeden, no. Ale už klikaj, vole, tak jeden, vole. A teď jdeme do akce uši. Teď se poserete uši. Jdeme do akce. A jestli do akce. Kde pak je tady? No. Ale utíkej. Hory. Jo, odskáď. Jo, odskáď. Zdravé. Jo. Odskáď ty na výzlo. Já jdu radši na ovo. Já to poseru. Kde pak je najdu? Dáme. Kde pak je to najdu? Tam. Kde pak se ješ? Půjdu tam. Žiž. To tě nehoře. Jelej! Dráme. Oh shit. Oh
Prči, kde, kde, kde? Kde jsi, ty se? To je... To je debil. Už jsme to sko... To co je za debila? Neumí hrát nebo co? Ty vole... Neumí hrát. Tak prděle, on neumí hrát. Ale... Ty mi dal, ne? Pokusíme, tady uděláme ještě pár miniher a... To ukončujeme, no. Uvidíme. Tak znova, už to neposer ty kripa. Vestřílej, kde je v vězenské můži. Cože? Vestřílej, kde je vězenské můži. A prdele, kde jdu byl, to je vole. Aha, on to, ten vězeň, aha, takhle. Počkej, co tam se ta, don't shoot. Počkej. Aha, aha, ale jde. Je to blbě. Proč to? Kdo je vůbec sem? Moje kočka kouká z okna, lol. To dělají kočky, no. No, ty mi tady překážíš, kámo. Jedu. No, zavři, dělej, zavři, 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 zavři. Takže nemám stílet, jo, okej. Okej, nebudu stílet, jo. Jakože nic. Jakože nic. Jakože nic. Prostě jakože nic. Vole, dělej zdraj! Dobrý, jdeme. Počkej. Dobrý, jdeme. Tam. Jdeme. Let's go. Dobrý, jdeme. Jdeme. Jsem to dostal do ksichtu! Mrtko. Try to shoot you down, run evasive maneuvers. Shit, you got-
prdele, kde je odkud, odkud, kurva. Odkud se chytí. Odkud! Pojď, hlídám tě. Ze vzduchu, dělej. To pak je ten zmrt. Dozrám, tak kde seš? No fuj, dobře, já už myslím, že to poslal. I thought they were sending professionals. I collaborate and nearly get a ship for the pleasure. Just give me... Nice. There are some screws I hope we run into. Let's go! Let's go. Nemáme duši. Co tady je? Zdravé! Uvaj, pacha. Nejče, uvaj. Počkejte, ale... Topiči. Zbrát! Uši. To je styl tak, co vole, uši. Já si musím dát RPGčko. A pak se štěje to. No! Nic. Jsi štěje to. O, jsi mrtkové, schoř. Schoř štěje to. Zdravím. Musím zdravit. Inventory, body armor. Aha, tak je snacks. Dělej. Tam si cigárku. Dáme si cigárku a jdeme je volej, na ně volej. Jo, sorry kámo. Jsem tě zalech, ano. Jaké máš hry? Hodně her. A já jsem šumný. O, moc her nemám. A to, jo, to potřebuji, tak. Tak jdeme, let's go. Počkej, ale to opále. Jdeme. Oh, se říká, co je. Prdele, za chvíli zase mi lidi zdraví, kurva. Kurva, ze mě. Ty vole, já se musím odpočinout. Máš PlayStation? Už bohužel ne. Nemám, bohužel. Ne. Dívej, nemám vole už nic. Neuzdravení, kurva. Ne, to nechci. Inventář. Tady armor, já nic nemám už, kurva. Dobrý, vlastně to dobylo, dobrý. Jdeme. Jdeme, Raškovský, pojď. Ah, dobrý, jdeme, let's go. Kurva, neposled to hlavně. Víč to bylo, co? Já, jdeme. Kurva, já zebnu, vole.
Vás zvyknu. No dobrý, dobrý, jdem, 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 jdem. Nemáš, jdeme, jdeme, jdeme. To prdele, zdrám, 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 zdrám. Dělej, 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 vyskoč. Tam mi se na svědí ucho, ty jo. Dělá tu nejdyplnější chvíle. Dobrý, jdeme, jdeme, jdeme. Já mám PSP, PlayStation Portable. Jo, Portable, jo. Já PlayStation 4, ty jo. Pustí uši. Jo, jak jsme prostříleni, to nemá. Jo, jdeme, jdeme, jdeme. Jdeme. Na školský, pojď. Na školský. Pojď. Jdeme. Jo, narozkám jo. Ty hajzle. A tak mě stačí PC a PlayStation nepotřebuji, mě stačí počítač. Jo, jdeme, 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 jdeme. Jo, pojď, nasadni, nasadni. Ty píču z jeden, bo. No, tak zráme, no. Jeden, no. Aspoň bys mohl zavřít ty dveře, vole. No, fajně. Tak, dobrý. Snad to neposerem. Už si to představu. No jaký to lepší čím měl dvě trojky, pět dvoje, jako čtyři jedničky. A je, mufla. Samý čtyřky, pár jedniček, pár dvoje, pár dvoje. Už to, má pohodu. Jo, jeď! Ty jsi že retard! Jeď! Ty buzerante, jeď! Už to je dežo. Jej ty kriple! Imbecil ty vole, jeď! Ty vole, jeď ty imbecile! Žbe imbecil ty vole! Jeď kurva! A zebnu vole! Ty vole, jeď kurva! On to nemí hrát asi, jo. Bo já nevím. Ano. Jeď, vole! Jo, už je tady to. Neudržím, vole. Bičus, vole, jeď. Bičo, o. Namodovaná zbraň. Granát, vole, bacha. Kde je Velum, ty vole? Tamhle, jeď! Jeď, ty debile! To je... Ježiš, to je... To je Magor! Jeď, ty Magore! On to neumí hrát, nemajde, ty vole. Nervy z něho mám už, vole. Debile, no, dělej. Děláš to. Tak jsi normální, ty kriplat. Kudá Hraškovský, vole. Jeď, běž, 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 polez, kriple. Stop it. Letíme už. No, fajně. Letíme.
A fajně, lečíme. A mě to neposer, další vole. No, fajně, dobrý. Aspoň že tak už. Aspoň že tak. Dobře toho vši dali, počkej, já se podívám dovnitř. O, fajně. A no, pojďte hoši, to dáme. Dneska možná dostanu lepší Overwatch. No vidíš. Overwatch. Overwatch. Tak se to čtáme. Tak pojď moment 22.48 a stream jede 2 hodiny. Ty. 2 hodiny stream, ale to není. No 22.20. No tak do půlnoci dáme. Potom zítra bude další odpoledne. Máme to do půlnoci tady to. Od toho půlnoci zakončíme a zítra odpoledne bude další, no. Ale nebojte se, ještě se zakalíme. Yes. Yeah. Cože, musíme skákat, jo. Oh shit, co to sakra. Oh, my skáčem, oh. Paně. Počkej, to ještě končí, jo. Recruit on to the beach. No, to jsi mi řekl tá pozdě, vole. Regroup for the beach, vole. No, to jsi mi řekl pozdě, ty kriple, vole. Jo, tady je regroup to the beach, jo. Fajnes. Já se chci rozmrdat, vole. Shit, skála. Se chce rozmrdat, to už je. Ty vole, jestli jim to poseru, tak se zabiju. Ty vole, mrdám. To je blbec. On si zabije, to je debil. Já zrovna mluvím o tom, že jim to nechci posrat, ale on se zrovna někdo zabije, ty vole. Počkej. Jo, zrovna o tom mluvím a... to se uvolí to. To jsou teda lidi, ty. Ale dělají nás tu. Držuje. No, letíme. První čas, to mě nádeme na druhou. Return to the city, vole. Počkej, vezmeme si velký kilometr, jestli může machat, tak nemůžu to dělat. Tak si vezmeme micro SMG. Jo, lehnu to. Dobrý, fůj, já jsem musel, že jsme to zase poslali, vole. Mě tak děsí tady ty kaseny, ty vole. Jde s těma kasenami. Setup paste. Oh, platinum, platina, oh shit. Takhle páme 40 tisíc, oh. Nepočkej, 40, no. 400, no. A nevím, to je. To pak dozvíme. Total cash earned, oh shit. Viděli jsme další prašulky, tak to v pohodě.
Je to pohoda. Pomohli jsme týpkovi aspoň. Dodělat heist. Což je dobrý. A nebudeme pomáhat dál, nebo tady bude bílá bílota. Ne bílota, ale ta. Jak si plácáme, ne? Jo! Hezky. Hezky, my jsme to dodělali plácený, fajně. Ale my jsme to dodělali úplně celý, fajně. Nej youtuberem. No, nejsem, ale to koukej. No jo, dali jsme to. Good! Job! Man, good job, guys! Good job, guys! Dobrá práce už. A to si zaslouží potlesk. Oni to dali. Tak a teďka exit apartment. Snad někdo je zabijeme. Jaký PC, cože? Jo, ty se zase díval, co? Am si prostrábil pasiv moc. Mám strabíka, neumím, vole. Žít bez pasiv modu. Tak, chtěl jsem se podívat. Jestli tady nemáme nějaký nový oblečení. A to je tady, takže se tady můžeme podívat rovnou. Nebo můžeme se podívat i na masky, no. Motorka, motorka. Neměl o tom co dělat. Pičo, jo. Vole, jezdím, vole, jau. Majka. OK. Jezdím jako kokos. Wow! Shit! Oh, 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 shit, shit! Pic. Pěkně na zadečku, páda. Já myslím, že 300 plus sub je skvělý. No. Když myslíš? Když myslíš, tak jo. Ne, tak... Co? Je to na lidech, jestli já odběrem, nebo ne. Ne. O, tak 381. Tak Human Rights Insurgents. Jdeme na, prostě jdeme dělat minihry. Normálně mě hrát nebaví, jdeme pomáhat lidem vydělat pro nízky. No, i já bych vydělal nějaký prachy. Prachy. Sice prachy mám, ale tak víš co. Tak víte co, tak rád pomůžu někomu. Pokud si jim to teda půjde, jo, takže. Tak asi purchase super heavy armor. Kolik máme? 9 mega, to už pff, málo. Cože už tolik, jo, ty vole, o tom ani nevím. Jak jsem rád getáčko, tak už ani o tom nevím. Aha, 1049, moder. Určitě moder, že má tak velký level. Co myslíte lidi? Ten Luigi 902, je to moder nebo není? Já si myslím, že jo. Protože 1049 je level, to se nedá. To trvá dlouho, to. Nebo třeba... Nebo třeba není to modera, udělal si to poctivě ten level. A to je píčovina. Asi to je moder, no. A proč by scháněl, vole, prachy? To je jedno. Jednou to stoupne, možná uvidíme. Light combat. Light combat. Light combat. Horror hockey. Paně. Počkej, horror hockey ne.
Dáme si na celý ksicht, dáme si na celý ksicht. A my si na celý ksi. Kuru marmore to ready to play. Tak pěkně prokřupeme klouby a jde se na věc. Tak jdeme na větuší. Jdeme dělat insurgenta. Dělat. Víš, ukrást insurgenta asi. Jdem! To jsou káry, tyhle. Mají hezčí než já. Strašný s nima. Instagram, co mi spadlo do oka. Hop. Mají mají hezčí káry než já, tyhle. Vypadá jak... Víš, kámo, že říkal, že tady to auto, jak mám, jak má tu barvu, tak říkal, že to vypadá jak nachos. Jakože takový ty křupky s tím ketchupem. Jo. Au. Au. Ty už máš nejdražší auto GTA 5. No, no. Málo. Ale minihry tak hajsty, no. Bože. Na 2, 3, 4, 8, 4. Oh shit. Ty profrčíme. Si myslím, že streamy spíš odpoledne jsou lepší, protože to opa... Tudy jsem unavený a... To je tady hodně lidí vždycky. A večerno. A mohl bych dát. A já tak zítra odpoledne bude to. Víte co? Zítra je taky den. Au! Natočíš někdy s někým hide and seek? Kde ta pes? Uvidím. Pokud byla možnost, tak jo. Popustím se. Tady to, počkej, oni už tady jsou, ty vole. Ne, vy šulení, já jsem vám chtěl pomoct. Ty mrtky, já jsem vám chtěl pomoct. Počkej, jo, můžu jim, skočím tam. Jak pán. Prý, skočím tam na jak pán a skočil jsem tam. Tak jen si střílej tam. Jen si střílej tam, že pojď. Pojď. Ujím prostě do skóra. Všichni na mě. Jo, upotat pozornost, potřebuji. Počkej. Zapálím vás. Zapálím tě. A on to posere někde. Novej mobil. Vás zase nějaký šulen to posral. Že se hnedka neurazí a že to neukončí, ale. Aby neukončili to. Ulíšci. Tak jdeme znovu.
Tentokrát já bez auta, protože ten Šulin to zrovna posere. To je v prdele, je taková dobrá akcička, on to zrovna posere. On tam všechny zabíjí, on to posere. To já nesnáším toto. Ah, jo, dobrý, mám tady auto, jo, fajně, mám tu auto. Dobrý, jedem. Au, snad debelní. A čekaj, ty buzera. Nesmíš tam vítnout, vole, hnedka. Jedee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 e
Jsem si seký. Teď odmora. Jak si dávám? Tu jsme všichni pozabíjali. Jo. Beru insurgenta. Berem. Jeden. Tak si kdo zvukle. Jdu za mnou asi. Cześć, to je pozná! To mě hodil, hej. Kam jedeš, va? Jo, tam. Sorry, sorry, dobrý, dobrý. Jedeme, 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 jedeme. Jdu za mnou asi. Ty buzno, jedem. Skratíme si to, ale jsem nevypadal. Právě jsem to nevypadal napadal. Ty piči, co to je za auto? Ale ještě se tady seklo, ne? To je strašné. Budeš kupovat bunkery, už mám bunker. Už mám. Už mám jeden bunker. Help! Help me! Až mám bunkry, kámo. Bunkr, teda jeden. Víc si jich kupovat nebudu. Jeden mi stačí. Jedu! Pořád jedu, stále. Držím se. Jedem. Jedem. Ukážu, že video uvidím, uvidím. Já mě zabiju uši. Mě zabijou. Dívej, vy jste mrtky, vole, vy mě tady opustili. Mě opustili, jako prdí. No, teďka bych to zvládnu sám. Mrtky. Zabiju. Jsou pomalý moc. Dělejte oši, kurva. Jedno oši, kurva. To prdě asi to bude, ale kurva. Píči zase nejsou. Čus, vole, čau, vole.
tady po dlouhý době ukázal, ale... Po dlouhý době... Nezdáš. Oh shit! No a prostě tady to otočit na lento. Take out Meriwether, vole. Taky dobrý, vole. A jak jsi šmrtej, koko. Jo, takový jsou tady, takhle. A do prdele. Do prdele! Jedem. Budničko. Já seš ty buzranta. Já seš ty buzno. Tykáš, veď, vole, se bojíš, veď. Aha, se mu sejmu. O, oh, easy. A já se nedivím, že už tady nejsou lidi, už je večer, já se nedivím. Jo, dobrý, dali jsme to. Kalej, ty. Jo, jo. To je hezký, že jsem se přišel podívat. No, tak víš co, jde to dřeto. No ty vole, mě ještě odpálí. Jde to dřeto. Other one's a spare. You're gonna be going in the one without a gun, don't wanna draw attention. Pull the electrics, strip the plating, EMP will go in, Meriwether won't notice a difference. You guys won't need armor in there, will ya? Right, now get going, let's wrap this up. Jo, vás tady ještě je, ty tři lidi, no. Dobrý. Tak setup dokončen, se tam dokončen. Zase platina, ty vole. Dneska to je furt platinový. Vážně. To ale místo toho, aby mi ty peníze ubývaly, tak mi přibývají, tyhle. Nevím, co s nima dělat. Budu nakupovat nějaký píčoviny. Píčovinky budu kupovat. Choose where you want to go. Jasně. Já to budu dokonce to super stream, jsem unavený, ale chci to dokoukat. Já už taky už, to mě taky padá unavený. Ale ještě hočku to vydržíme. To vydržíme spolu. Hočku to ještě vydržíme. Snad. Tam. Já taky jako víš co. Já večer neradávám streamy, ale musel jsem už dát, pole. Musel jsem dát už stream, protože už dlouho nebyl, tak jsem ho musel dát, no prostě. Tak, auto svoje mám někde oprdele. A rovnou můžu... Kde potom máme, ukázat bunkr, no. Ještě kdo neviděl bunkr, tak ho ukážu. Jestli vůbec ukážu bunker, tak... Mě si přivolat nějaký auto, počkej, já si přivolám nějaký auto. Přivoláme si nějaký auto. You need something, huh? One of your rides? Let me know! Užij si to. Ok, no, si to užiju, no. Tak, office garage, jedna, tyva, já tady mám tolik aut, tyva, že nevím ani co s tím budu dělat, tyva. Má lepší, je lepší, že ne Kuruma, ne Nero, ne Surfer, ne Retro Quest, Turismo R dáme. Bude rente! Yeah. Nechám buzna! Ty buzno, vole! Mluvíš se brakáru, buzerán! Buzerant! Buzerant!
Vypadni, mora. Mekára. Počkej, jestli to musím tady zase dát pryč, mora. Mám crew plus friends, mora. Kurva, já jsem si plebnul na mobil, mora. Já furt tu jsem, vidíš, ale nepíšeš. Jo, užívám, okej, užívej. No tyjo, vidíte to kůlko tady prostřelenou, tyjo. Kam se, jo. Tak ukážu tam ten bunkr, když už máme auto. Sice jsem chtěl jiný auto rychlý, ale tak co. Tak i to nám taky vystačí, tak co, takže. Na pohodničku, jako. Jako víte co, prostě. Pochodači, ale klidně jak tabáček. Já to vidím, že je napálen. Sorry guys. Ty vole, drift, vole. Přímo do křoví, ty vole. Hodiny, vole. To je drifter to měl pěné, ty vole. Z mě stává drifter. Doprno. Ahoj. Jaký babi starý. Jo, jedna míle, jo, ty vole. To jsem hodně daleko od bunkru. No jo, počkej, on mi... A jestli kámoš odprásknul kamion, ale... MMI, we expect the unexpected. A v garáži jednu... To ty pís. OK. Čeknu si replikku. Sorry, kámo. On umřel. Počkej, uděláme tady drift a počkej. Tak nic. Ta polema. Uni. Strašně jak se tady spolu do cesty. A koukej ta ten drift, jo, opa. To měl být drift. To měl být drift tuto. A tady to je nadriftování aut, už jo. To už ani nevím, co je nadriftování, to jaký auta. Počkej, tak zase se tady uděláme driftíka. Ne, já to prostě udělám blbě vždycky. Se to musím naučit už. Prvá bych si tady mohl vytahovat. Dobrý drift. Sice pomalej, ale dobrý. Prvá tady nechci dělat hodiny, vole. Počkej, plus 200, cože? Ne, 2. 2000? Poně. Od Rockstaru. Oh shit. No prčica, jsem zapomněl. Ne. A tady máme bunkr, tady. Je tak debilní cesta, počkej. Já driftuju už. Je tak debilní cesta. Slušný zaparkování. A tady máme můj bunkr. Já ho ukážu. Snad tam budu mít ten kamion. Tady máme cripple cary. Jo, je tady ten kamion dobrý. Tak vezmem si cripple caru, já vás tady provedu. Po mém bunkru. Takže začneme tady první chodbičkou do levíčka. Nic není asi, no tady nic není, takže vracíme se zpátky. Au. Já se tady vyhnu. Tak jdeme zpátky. Jdeme zpátky. A tady jdeme doprava, tady máme výzkumnu. No prostě výzkumnou stanici, tak nějak tam mám komputer a podobně. No prostě takový ty píčovinky. Víte co, prostě takový ty píčovinky. A nevím, proč jsem vystoupil. A teď vám ukážu můj kamion. No tady někoho nepředjedu. Nepředjedu. Chudáka. Nějakýho třeba. Ale blbě se teď s ním jezdí.
Hashtag Cripple Car. Jo no, Cripple Car. Jo, tady vlastně mám to. No prostě tady Cripple Car. Tamhle vole ten vozejk, nebo co to je za kokotinu. A potom mám tady fešnej kamion. Jo, díky za splnění přání a jdeš, že jsi ukázal bunkr. Jo, jo, nebo jdeš. A tady máme krásný kamion. Kamion. A tady Fantoma. Fantomas, nevím. Že by Fantomas. Máme tady něco novýho? Asi ne, co? Turbo. Starý. Starý. Nic moc, starý. Super up, co to kurva. To tu unlockl Santos Customs, že je to kurva, co se to děje dneska. Jako to nějaký úplně hra. No nevadí. Tak se podíváme dovnitř, do návěsu. Kdo ještě neviděl, tak takhle to vypadá vevnitř návěsu. Zabiják. Zabiják. No, tady mám různý vybavení, tady vestičky, zbraně, prostě je to různý typy čalinky. A tady si můžu vlastně vylepšovat ty zbraně, takže tady mám vylepšenou zbraň. Tady mám vylepšenou zbraň. Tady vlastně já mám tady ty všechny zbraně, to už jsou. Jo, proč jsi přišlo to červený? No nevím, kámo. Na to přelaku, neboj. To je jenom tak provizorní. To přelaku všechno. Žluto červené, no žluto červené. No. No nevím oni. Asi jsou to pěkný barvy. Líbych to neřekl. Jo, tady. Sikorskou, registr, jasný. Aj dobrý. A ukážu tady misi, aspoň. No, ukážu. Launch mission. Tady ukážu aspoň první misi. Dáme na hard. A pozveme, koupíme si všechno, je ammo, confirm settings, closed, my friend, friend list, je někdo online? Protože někdo online není, jo. To mi jde někdo na kytáčku, jo. Je to prděl snad, ne? No, fakt jsem jedinej, ty vole, no. To mi neříkejte, ty vole, no tak nic. Tak si musím přizvat nějaký šulny. Ten se nějaký šulny připojí. Pokud ne, tak to takhle vypnu. To vypnu a budu dělat něco jiného. Ne jako, nevypnu stream, ale vypnu tady to jakoby. A hele, máme tu jednoho. Zkusíme tři. Nebo jedno. A jeden nám bude stačit. On se odpojil ten čurák. Tak to je těžký kripl. To je těžký kripl, ty vole. No tak nic. Je těžký kripl, vole. Je těžký kripl, vole. Exit trailer. Pojď to mohl nasvítit trošku na sebe, ne? Tožný kripl, ty vole.
Gunrun. Fuck. Jo, vezmeme si Cripple Caru, jedeme k kompjutru. Musíme ukrást nějaký zboží. Jež tak těžký Cripple. Jo no, to je. Já ho pozvu, on se pak lívne kokot. Sorry, že jsi zprostý. Sorry, že jsem prostý. Dobrá, ti. Prdele, to ještě nemůžu jezdit moc. Ale to je těžký v této jezdit, kurva. Jau. Prdat na to. Tak pěkně ke kompjutru. A desekrát zboží. Ajme ukrát zboží. Manage stuff. Passing stuff to bot. No, no takhle. Default locks. No to. Manage stuff to máme, všechno to máme, air supply, buď supplies. A nebo kopat, budu šetřit, budu ukradnu nějaký. Jen někteří, no no. To, samo. Here we go, find the supplies and take them back to the lab, and make sure they're not too damaged in the process. Tak dobrý, tak jdeme ukrát zboží. Jde pokrát zboží. Má takový těžký drifty, oh shit. Těžký drifty. Oh, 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 stánek. Oh, fajně. Jdeme ukrát zboží. No, sice mám hodně peněz, mohl jsem si koupit zboží, ale já chci krást. Mě nebaví kupovat věci a já to prostě ukradu. To je levnější. Piče. Kde se tady rozmrdám, vole? Strašný jsem mě. Je trup. No, aby si chci... To chvíli půl 12, vem. Se to blíží ke konci, no. Ještě vydržíš, ne? Vypad to má... Jau! Aha, mrtvej. Mrtvej kripl, dobrý kripl. Mrtvej kripl, dobrý kripl. Kam vůbec má? Mrtvej. Aha, počkej, tam na druhé. A piči, on tam je zrovna nějaký hráč, vole. Potom. Zrovna nějaký kokosák, ty vole. Zrovna to je nějaký kokosák. Ježiš, to vezmu s krátkou radši. Vezmu s krátkou, ne? Kde je moší? No, vydržím. A, uvidíme. Oh, shit! Já se ještě rozmrdám, než tam dojedu, ty vole. Jo,
vole, tady jsou zasraný hory. Co tam mi někdo neřekl, že tady jsou hory, vole, zasraný. Takže jedu. Takže se jedu dolů. A jde se někde. No. Mrtvej kripl, dobrej kripl. No. Počkej, kde je ten kripl? Je tam ten kripl? Počkej, já jdu úplně někam do háje. No, ale dejte se mnou pomoct. Dejte se mnou, kurva. Dejte se mnou. Jde určitě za mnou, já tam nepojedu. Já to pojedu jinde. Jdeme jinde. Bereme zkrátku. Víš, nemoc dobrou! Kde jsi ty krypa? Ty vole, fuck, jde za mnou pomoc! To fakt mě zabít určitě, já nezdrám. Nezdrám, já tady mám. Já mám takovou. Zdráme. Zdráme. Tak se rozmrdám toho to celý. Ale že to už je jedno, jestli to přežije nebo ne. Já prostě chci zrát. Zdráme. To opatrně už jsem chtěl domrdat ještě víc. Jde za mnou. Dívej, ten kokot nejel za mnou. Dívej, tak proč to objížím celý do... O, to je hajzl, ty vole. Mě udělal čouk hajzl. No, nevadí, stejně jsem to chtěl obět. Mně stejně zabil možná. Možná. A nemám zrovna tu do terénu, sakra. Robíš pěnavý poškrávaný auto. Čau! Čec. ČVK video, čau, vítej. Vítej na streamu, čau. Vítej na tomto streamu a tomto kanále. Snad se ti budu líbit. Čau. Zdravím tě. Zrovna teď dělám... No, zrovna teď dělám mise. Že kradu zboží. Nebo spíš jedu krát zboží pro sebe. Čus. Tady skáču jak vole šimpanz. Ty vole, ty skáču jak krokán. Vraští se mě. Aha, my jsme, už jsme tady. Hele, jdeme ukrát zboží, a kde je zboží. Kde pak máte zboží už? Zboží. Nikdo tady není. Jsi čistý. Čistý, ne. Jedem. Jsme čistý, dělej, jedem. Spodu, dělej, jedem. Proč to jste asi vyjeli auto? Jedem. To prdě, mám ani jednu policajti. Čit. To prdá, musí to si obecovat. Co jsem říkal? Jeden!
Uj, dobrý. Mám 8 supportů. Nezbavej, oni jedou tam. Ty, a koho? No přece tebe, ne? To prděla policajti, vole. Píče, zdravé. Ne, to... Ne, nic. Já nic, já muzikant. Zdravé mnouši. Oh, faně. Vole, doufám, že mě nepřekvapí, ty vole. Bufaj. No, tak já tebe taky. Lul. Já se musím teďka soustředit, vole. Už je neblbně takovou. Musím se soustředit teďka. To to smím poslat. Nesmí mě chytit policajti. Já jsem malý. Jak vítejte všichni na streamu. To se mi bude líbit. A už to prostě asi opakuju teďka už. Začni se mnou. Proč ne se mnou tuto? O, 14 lajků, 3 dislajky. Ty vole, kdo dal 3 dislajky, tyjo? To jsou králové. Ale 3 dislajky, tyjo. Čau. Čus čus, aj nej, čus čus. Jde na kytej. No jen zdrav, zdrav, no. Musím poslat. Musím to poslat, musím se soustředit. Ještě 2 míle. Co je tam lidi, jo? Počkej, cože? Oh fuck, a jo. 7 lidí, čup čau. Vítejte na tomto pozdním streamu, který se moc nedaří. To myslím tak. Ne, daří. I když... No to je. Vole, nezdrav to už. To píš nezdrav to. Podívám, že mě někdo sejme zatím. Gratulace, máš tu docela dost lidí. No to jo, no, to tu taky čumím. 7 lidí, tyjo, to čumím, to je. Někdy jich to bylo i víc, no. Na prvním GTAčku bylo asi 30 lidí, no. A jich bylo 30. Ale čumím, no, že jich tady je hodně, no. Asi mě mají rádi.
Asi mě má rád. No ty vole, zabij, jak je tady. No ty jo, čus, řeď jo, kámo, čau. Čau, kámo. Jo, zabiják je tady, všichni ho podpořte. Hnedka. Dejte mu odběry, pašákovi. Jmenuje se Vřeť a dejte mu odběr, hoši. A dám. A on si to zaslouží, týpek. Frajeris. Tak, moje doplnění, no. Jdeme krás dál. Vítám vás všichni na tomto streamu. 7 lidí, ty jo. To je hustý. Se dělím, že vás to ještě baví. A tak ok, ok, je tu nová. No, aby se neřekl. Když je vás tu tak hodně, tak to ještě tak to ještě prodloužím o chvilku, no. Myslím si, že končit o půlnoci, ale budu končit v jednu. Tak je to. Uvidíme. No, ale budu končit v jednu, to bude ideálka. Tak, teďka jsem něco chtěl, ale už nevím co. Jo, prázd naší zboží. Vezmeme si Cripple Caru, abych nezapomněl. Cripple Carku vezmeme. Tyva, teďka nevím, kam jsem to chtěl, tyva. Teďka jsem zabloudil vlastně bunkru, to je dobrý, jo. Jdem. To mě jdu spát, těším se na zítřejší stream, ok, ok, čus, čus, měj se. Nemo text. No, nějak čus kapita, čus. Tak čus, no. Když asi teďka omluva nebude. Nebude dost dobrá, no. Nějak přijme omluva. Proč ty furt jsi do kolečka? Tady se v tom, jau, se v tom vymotat, to je strašný. Zase nabourám. Ach jo, to je strašný. Tak jdeme ukrát ze vší zboží, ne? Jak to vypadá? Komputra. Vypneme komputra. Research progress. Oh, už se to začíná. With unlocks. No počkej, co? Co? Faster research. Máme fast. Poňa, on je první. Toto. Hezky. Mobile Operation Center Real Durance. OK, jdeme si to oplnit. Něká omluva, no ty víš za co ne. Pojďme si zpřístupnit ten, ne zpřístupnit, ale spíš
koupit ten unok. To udělali teďka. Asi stejně tady to nevím tam. Au. Počkej, blbě, no, počkej. Vás, to je tolik věcí, že já už jsem z toho zmatanej. Au. No, ještě tady se nevejdu, no. Škrtám o to. Vážně. Ježiš, boží. Aha, jsem to celý objížděl. Dobrý. A Kripl káru, co parkeme tady. Jak se to dělá, no tady se to asi dělá. Opal centra, cap armor, počkej, jak se to tady dělá. Musím to tady najít, okej. Windows, Windows, ne počkej, počkej, dělám to blbě. Trailer, takhle. Tak, máme to. Abychom měli. Weapons máme. Možná. Okay. Oh. To je pěkný ten. No dobrý, máme tam orla. Tak, uděláme se tady, co tady máme dalšího. Jakož tady nemáme nic, se půjdeme. No musíme se doplnit munice asi, co? To je krásný návěs. I bez návěs, no to je. Máme dostatek munice, no máme. Máme dostatek, dobrý. Tak jdeme akorát další zboží, kde pak máme tu cripple caru, tamhle máme cripple caru. Tak se zvolím cripple caru, jdeme zase ke komputeru a jdeme zase na nějaký další výzkum dělat. Vyrábět věci dál takhle. Ať máme to co nejvíc. Jo, už tady zase nabůrám to, do toho týpka, chudák týpek tam. Ten musí mít zničený záda ze mě. A do něj furt bourám. Prašný. O, teďka mám bourám do automatu, tu je. Access to computer. Tak podíváme se, máme ještě 9 milionů, cože? Je research. Aha, počkej. Jo. To nám ještě zbývá, jo. Jo. No, ještě hodně. No, ještě hodně věcí, že dá. No, ještě hodně věcí. Jož, to je věcí. Co to je tady tam? To masky. Jo. Resupply, research, task, tak. Resupply, dáme steel supplies a sun. I když si to můžu koupit, ale tak co, ale. Lepší je to ukrát zadarmo. Bad actors are moving arms around the state. Take out their vehicles and salvage the hardware. We'll lend you a buggy to do it. We destroyed the train. We destroyed the trucks. Aha. Tak kde máme první truck? Jo, no, počkej, já tady mám. Ono to mi tak pomůže, tyhle. To mi tak pomůže toto. No.
pak to mám. Jež oni se tady pohybujou. Už jsou vibraci. Oni se pohybujou, tak nic. Snad nějaký ohaj zastihnu. Když tam ještě? Aha. Já myslím, že to má ty miny tak dnes. Nahodíme si sticky bomby. A jdeme dál. Obědem a pána. Nebo spíš na prasáka. Dal si říct. Pak vás mám. Pak vás máme. A jeden se blíží se... Počkej, jste tam vůbec ještě? Dvě hajzly? To jsou hajzly? Hm. Jdeme ujíždějí. To se nenechám líbit. Nějak mě někdo zabije. Tou svojí motorkou určitě mě zabije. Jo. Jo, já nevím řídit prostě. Strašný jsem. Kde pak je, kde pak je? On pojede naproti mě. Ale sejměte ten trak. Prázdnej. Tak ten je prázdnej. A pak máme ostatní. Jdeme za ním. Pokud to je na mě, tak já se mám dobře. Ejni. Tak ještě zbývají dva šulíni. A ten jeden šulín je nahoře. Tam jde nahoru. Nestíhám. Já jsem oběd. Nestíhám. Nebo to stíhám, stíhám. To stíhám, to stíhám. Pojď, pojď, pojď. Jedem. Stíhám. Pojď. Prdele vedl. Prdele vedle, dobře. Dobrý. Sakra, po nějaký Číňani, nebo co to je za šílené. Ne, už jdu po mně. Help. Jau. No, on je tady tak pomoct.
zase takhle. Jo. Ha, on jde do rány. Tak pojď. Pojď. Řidič mrtvej. Pojdem. 2 míle. Drama. Zdrháme. A to prdě vyšlo po mně. Jak ty mě vyšulení. Co modný. Bora teďka někde. Tak jsem v loji. No a to stíhám. Jedu. Uvidíte z cesty. To má projíždí. Stíhám. Pohoda, klídek a tábáče. Stálo, kurva. To zmrdí. Očkejte, vyšulení. A z takového bydu. Vysvět nebude trvat, ale. Stínu. No, stíhám to. Stíhám to. No, jen tak tak. Jen tak tak. Tak. A, uj, jen tak tak. Už bych byl mrtvej. Máme suplís. Well done. Now the real. A dobrý. Tak vezmu si kripl kárku. Opět se projedem. Jo. Tak jdeme se podívat. Máme kolik volů, jestli 82. To jde. Click to enter. Research. Co mi ještě chybí? Research. Dáme fast research. Fajně. Research completed.
Jaký nový vylepšení a zbraně. Dobrý. Beránek 97, čo čau, vítej. Vítej na tomto kanále, na tomto streamu. Zda se ti to bude líbit tento stream, snad jo, doufám, že jo, snažím se. Čau, čau. No jak si užiješ prázdně, jo, celkem fajn. Celkem fajn. Au. Je ti teprve začalé, takže... Ještě si to moc neužívám, ale... No. Je to zatím dobrý. Taky to vydržte chvíli. Vydržte chvíli. Tak máme další, co jsme to získali, počkej, já jsem tady něco zpřístupnil, už nevím co, ty, já se na to musím znovu podívat. Musím znovu podívat, ne? Až, prdel, ne? To bude prdel. To bude prďka. Jsem tady to, co jsem vyzkoumal? Combat MG, něco. Počkej, aha, zbraň jsem vykoumal. Já jsem tu asi dvě. Jsem tu asi dvě minuty a jsem spokojen. No tak to je fajn. Tak to má být. Tak to má být. Beráne. To má být. Ty vlastně jak ten bubůrat v tom bunkru, ty vole. No to... Já jsem v tom ještě... Ach jo. Já jsem dezorientovaný už v tom bunkru. Kurde. Když ho bůrám. Vydák ty lidi tady, co si o mě pomyslej. Strašný. Tak. Ty vody vzdáme. Prdele. Slovo a mi překáží tady. Strašný. Tak, odložíme tady cripple caru. Jdeme se pro... Jo, jdeme do přívěsu vlastně. Ale už je půlnoc, ty vole. Páně, kolik ty piču, 3 hodiny. Sorry, že jsem zprostý, ty vole, 3 hodiny, ty vole. Já myslel tak 2 hodiny, ale... Oni to už jsou 3. Prdáš, kytavka, ale. Co pak tady máme novýho, počkej, tady máme něco novýho, ne? A tady máme něco novýho, ne, vole? Tady máme být něco. Ty vole. Já se to musím zvolit podívat, ty vole. Ty výzko jsem vyskoumal. Něco na zbraně, ale už jsem kurva zapomněl na co. Na jakou zbraň teda. Kde pak tě mám creeper caro, ty jsi tady respawnil. Creeper caro se mi respawnil. No tak se to musím jít znovu podívat. No. Já jsem takový šule. No ještě si to tady odřu, ty vole, no. To tak bunker, ty. No tu... Říkám, vole, chodák bunkr. Chodáček bunkr. A co jsem to vyskoumal, teďka už si to musím zapomnout, ale odkud. Že se nebudu vracet. Tak co pak ty máme, počkej. Click to enter. Research. Leaf unlocks. Combat MG MK2.
Combat MGMK2. Combat MGMK2, ok. Combat MK... No, nevím, už si to bavuju. Snad. Já si to tam nenájdu, vole, tak... To mě zabije to. Sorry, kámo. Sorry. Já nerad. Ježmar, sorry. Dorka. Sorry. Jo, sorry. A rád. Au. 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 Proč tady jsem se zasek? Co plánuješ o prázdninách? Nevím. Myslíte tam mě? Netuším. Asi někam pojedu. Tak, MG, jo. O, ty vole, už jsem zapomněl ten název, ale no, už tam jdu prostě. Jo. Bolí prďka už to. Mám tady pěkně zahřátu. Tak nějak MG2 něco. SMG, MKS, nebyť. Daj to! No silly regulations to worry about here, boss. Tady si doplníme munici. No počkej, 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 Kombat, to bylo ono, to je ono. Počkej, že jo, že to je ono. Že to je ono. Že to je ono. Ne. Tak to mi. To mi pozor. Oh. Počkej. Že to je ono. Asi jo. Asi to bylo ono. Asi jo. Tak doplníme té munice. Ať jsme full. Tady je full, tady je taky full. Samý full tady, strašný. Exit trailer. A vycházíme z bunkru. Ne, počkej. Ne, tak už si jechám na zítra. No, spíš na dnešek. Jako. No, to je no. Suplís, tady mám to, dobrý. Exit bunker. A jde se někam navíjat. Tady to nechci, tady to auto už. Ups. Tak to jsem trošku nechtěl, no. Ty vole, já se odprásknu sám. To jsem celý já, jo. Já se sám odprásknu. You need something, huh? When you ride, let me know. Office garage 1. Apex, na. Tyrus, tam. Probably same, co si mám vzít. Co je tady to? I'll bring it by. Tak budu čekat. Budu si tady. To se nezdál, tady ta kára. Pěkná kára. Hezky jdeš to. No nic, měj si ahoj. Čau. Zítra, když tak. To uvidíme. A už to se nějak za chybu ukončovat v půl a to ukončím. Tak se měj. Díky, že jsi přišla. Ahoj. Zítra dáme další.
tak blbne už mezi ní. Tak, teďka nevím, co jsem to chtěl udělat vlastně. Co jsem to chtěl udělat? Jo, podívat se do ví... tam. To jsem chtěl. To jsem chtěl, tam je to. To je ten mladé, mladé, kula to já. Jo. Wow, to je tady rychle jak šíp. Jde to jak šíp. A to je nádherný auto tady to. To mi líbí. Poškodil. Mám to škodil. To je hajno. Poškodil. No, počkej, to se nezastaví. Člověk. Už jedno. No prd. Dala. Chudák auto. Ne, chudák auto. Ničí to, no. Tak už to vypadá, ok. A se podíváme, tady to uděláme. Budu ukončovat. Ukončím to dřív. Ukončím to dřív. Oh, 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 oh. Podíváme. Jaký kár, jestli tady mám. Máme tady nějak... No, nemáme tady nějakou. Nemáme tady žádnou káru, ok, no, tak musíme někdy ukrást. Musíme někdy ukrást. No nic. Sice ještě není půl, ale tak co. Tak to ukončíme. Nic, nějak vlastně. Zítra bude další stream, tak co. No tak já doufám, že jsem tento stream líbil snad, jo. A pro dnešek to ukončuju. No, pro dnešek to prostě ukončuju. Mějte se krásně, užívejte záznamu a užívejte prostě na tomto kanále a prostě záznamy z videí a tak dále. Mějte se krásně a au. Show.